zkusím napsat. Jinak, jak se vám líbil vstup Karolin? Já jsem byla nadšená z toho jejího projevu, takového pozitivního, úžasného, lehkého, v podstatě, jako kdyby to dělala každý den. Jance jsem napsala. Už se nám něco děje. Já se Něco se snad nám... zkusím. Obvyklé technické problémy na začátek. Omlouváme se za ně. Já se snad Já zkusím jsem spojit, nevěděla. pokračujte, děkuji. Poprosím OK. kolegu, děkuji moc. A já možná jenom děkuji, paní Millerová. A Karolin to dělá skutečně už jakoby denně, protože toto je třetí den roadshow s Karolin. Takže ona si to hezky natrénovala na jiných zemích a teď to takhle krásně vystřihla pro nás. Ne, samozřejmě takhle profesionální a perfektní je vždycky. A je vidět, že opravdu mluví ze srdce a je ráda skutečně, že se může s námi podělit o to příležitost vyprávět svůj životní příběh. Takže ano, čeká jenom možná, že toho využije, čeká ještě zítřejší den, kdy je závěrečná část této roadshow. A může se čekat, může se těšit na krásné očekávání. No, to jsem slyšela, krásná novinka. Ano. Tak já předpokládám, že Janka se nám připojí, doufám aspoň. Já teda, jestli můžu, tak bych vás tady zdvořile přivítala, protože teď je československá část, kdy my taky máme pacientky s příběhem. Takže vám jenom řeknu, že já jsem Edita Millerová, jsem předsedkyní spolku Revma Liga Česká republika. A jak už jsem řekla, jsem docela ráda, že jsme tady, že jsme si mohli poslechnout příběh Karolin. A s Jankou Dobšovičovou, která, jak doufám, se mi připojí, tak budeme tadyhle tu část moderovat společně. A určitě bych tady ráda přivítala paní doktorku Martinu Škramlovou, která je ze Slovenska. Musíte si zapnout zvuk, paní doktorko. Dole. Děkuji pěkně za přivítanie. Pěkný podvečer všetkým zúčastněným. Tak. A v téhleté části mými ústy bych chtěla přivítat Janu Machovou, pacientku z České republiky, a taky paní Sylvie ze Slovenska. Tu vidím tamhle. Dobrý den. Dobrý den. Jsou to dvě pacientky žijící s chronickým onemocněním, které nám tady právě povypráví svůj příběh o tom, jak žili před diagnózou a po diagnóze a co se změnilo v jejich životech a jak s tím onemocněním žijí a jak se s ním vyrovnávají. Tak, paní doktorka Škramlová, ještě jsem zapomněla říct, že je z Centra biologické léčby na Slovensku a paní doktorka nám poskytne potom revmatologickou podporu, pokud budete mít nějaké otázky, tak určitě se můžete na závěr ptát. Tak, já teda předám slovo Janě, protože Janka se nám asi patrně ještě nepřipojila, tak poprosím Janu o její příběh. Tak děkuju, Edito. Já všechny zdravím. Já jsem vlastně tady napjatě sledovala a poslouchala celý příběh Karolin, protože ten můj příběh je trošičku vlastně podobný. Na trošku podobných základech až na to, že já jsem se vlastně dozvěděla o tom, že mám revmatoidní artritidu trošku vlastně předtím, než jsem začala těhotnět, jak já tomu říkám. Já možná malinko trošku řeknu o té mojí minulosti, protože pro mě ten zlomový okamžik vlastně přišel trošku dřív, ještě před tou revmatoidní artritidou, kdy někdy koncem roku 2014 jsem vlastně byla na operaci se slepým střevem a tehdy vlastně mi zjistili, že mám takovou dost jako invazivní formu ženského onemocnění zvaného endometrióza, které samo osobně vlastně je autoimunitní onemocnění a taky zánětlivé a které vlastně postihuje jenom nás ženy. Vždycky říkám, že ženy v tomhle tom jsme tak trošku jako citlivá skupina proti těm mužům.
A na základě toho mi právě bylo řečeno, že musím co nejdříve otěhotnět, aby prostě se nám to s manželem podařilo. To se nám nedařilo a asi po roce mi zjistili, že mám ještě vlastně k tomu sníženou funkci štítné žlázy, takže další autoimunitní onemocnění a znovu jsem byla vlastně odkázána na nějakou léčbu, kdy jsem dělala nějaké léky, aby se tohleto zaléčilo, trošku dalo do normy, aby jsme vlastně mohli otěhotnět, kdy v prvním trimestru je prostě funkce štítné žlázy strašně důležitá. No a to největší zlomový okamžik potom přišel někdy v květnu 2016, kdy kvůli teda té endometrióze jsem musela ještě na jednu operaci a byly mi vlastně odstraněny oba dva vejcovody a bylo jasné, že prostě přirozeně už se nám otěhotnění nikdy nepovede. A už jsme se s manželem vlastně připravovali na první umělé oplodnění. No a díky těm obrovským, nebo díky těm, asi to nebylo jenom díky tomu, ale díky těm obrovským dávkám vlastně hormonů při tom umělém oplodnění se mi hnedka asi dva týdny po tom prvním nezdařeném pokusu, kdy nám to teda nepodařilo, tak se mi vlastně začaly dít takové věci, které jsem neznala, jako že mi třeba otekl prst. A říkala jsem si teda, tak to mám asi od krční páteře, já necvičím, nic moc nedělám, tak to mám určitě z toho. No a šla jsem k mé praktičce a té musím teda do dnešní doby jako opravdu strašně poděkovat, protože ta hnedka na základě opravdu jednoho prstu na ruce, který byl teda opravdu masivně oteklý, tak říkala, že se jí nezdá, že by to bylo od páteře a rovnou mě poslala na krevní vyšetření. A z toho krevního vyšetření někdy v tom říjnu mi vlastně diagnostikovali to, že tam mám velký zánět v těle, že jsem měla vysoké jak CRP, tak sedimentaci. A má lékařka hnedka udělala nějaké vzrůdnější testy na boreliózu a různé jiné nemoci a krom toho teda i na revmatoidní faktor. A tam teda jsem měla ty parametry poměrně hodně, hodně zvýšené. No a dostala mě během asi dvou týdnů, což byl taky strašně velký zázrak, tady do revmatologického ústavu v Praze, protože u mě ten nárůst nebo náskok té nemoci byl tak strašně rychlý, že opravdu během dvou týdnů jsem téměř přestala chodit. A otekly mi všechny klouby velké od ramenou po kolena, po kotníky. Neuměla jsem dát ani vlastně nohu do botasky, protože jsem měla tak oteklé nárty a všechno, že manžel vůbec nevěděl, co se mnou. Jediné, co mi zabíralo, byly velké dávky i Valginu. No a to si pamatuju do dneška, 1. listopadu 2016, jsem byla teda v revmatologickém ústavu a paní doktorka mi hnedka diagnostikovala teda časnou revmatoidní artritidu. No a to byl ten druhý zlom v životě, protože stejně jako Karolin jsem měla v hlavě úplně stejnou otázku. Mě bylo 28, chtěla jsem strašně moc mít dítě s manželem a teď mi paní doktorka říkala, že musím prostě nastoupit léčbu. Léčbu imunosupresivy, při kterých se prostě otěhotnět nesmí a že ta léčba bude trvat, než najede a než potom zase ji vysadíme, až to zabere. A teď já jsem měla v hlavě, že teda nikdy děti mít nebudeme a co manžel na to, který stejně jako u Karoly mě strašně podpořil, byl mou největší podporou a je do dneška. No a naštěstí nám tenkrát šla ještě zpráva z toho centra umělého oplodnění, že máme vlastně ještě jedno zamražené vajíčko a z toho je dneska teda můj syn. Ale přiznám se, že byl to jako boj. A paradoxně, jelikož mi lékařka v revmatologickém ústavu hnedka nasadila větší dávky kortikoidů, aby ten můj zánět utlumila, tak si do dneška myslím, a myslí to teda i moje gynekoložka, že to vlastně pomohlo obecně uchycení i toho našeho embrya syna. Takže se nám i to těhotenství díky tomu povedlo. Ale musela jsem být celé těhotenství teda strašně hlídaná, musela jsem brát kortikoidy, měla jsem strašně moc problémů po nějakou preeklampsi a syn se narodil předčasně, byl malinký, ale klepů je zatím zdravý, budou mu letos 4 roky a je v pořádku. S tím, že teda já jsem musela hnedka po porodu pozastavit vlastně laktaci, hnedka na imunosupresivní léčbu, protože má revmatoložka velice edukovaně mi řekla, že po 6 nedělí se to rapidně zhorší a měla pravdu.
Takže moje problémy se znovu vrátily, znovu jsem otékala, přišly bolesti, nemohla se kolikrát ani sama přebalit, zvednout. Takže mi manžel neustále pomáhal a bylo pro moji velkou oporu. No a nakonec teda se nám podařilo trošku tu nemoc dostat do pod kontrolu tím, že mě vlastně po půl roce té léčby, která úplně nezabírala, mě dostala na studii biologické léčby. A ta studie mi opravdu hodně pomohla, chodila jsem tam rok a půl, což je kolikrát taky náročné pro všechny, co asi tohleto zažívají, protože vlastně člověk je tam skoro celý den, stojí to ohromně času a psychických sil v podstatě, ale tím, že u mě to hnedka tak nějak naběhlo, tak jsem byla strašně vděčná. Ale je pravda, že abych to trošku zakončila, ať tady nemluvím celou dobu nějaký jenom monolog, tak jsem teď v podstatě v období remise, ale není tomu vždycky tak, a že to mám stejně vlastně jako Karolin, že někdy jsou takové období toho splanutí, kdy třeba loni na podzim po nějaké výrostce od syna, co přitáhl ze školky, jsem opravdu splanula, takže jsme dva měsíce se snažili s lékařkou to dostat nějak pod kontrolu, ale úplně to nešlo, takže jsme zvyšovali nějaké dávky, prostě imunosupresiv, přidali jsme zase kortikoidy a přijde mi, že to je někdy takový boj nahoru, dolů. A přiznám se, že strašně velkou váhu v tom má teda stres a také i odpočinek, protože vlastně jsem zjistila, že my ženy máme pocit, že jsme takové hrdinky, jak já tomu říkám superwoman, protože musíme zvládat jak práci, tak děti, tak domácnost, vaření, péči o manžela, péči o sebe, protože to pořád dobře vypadá, že jo. A přijde mi, že trošku zapomínáme sami na sebe, na takovou tu chvíli sami pro sebe, kdy opravdu nemusíme nic dělat a pro nikoho nejsme tady dokonalé a kdy můžeme odpočívat. A já zjišťuju, že můj stav se vždycky horší, když mám toho odpočinku málo a kdy své tělo strašně přetěžuje. Takže se učím, tak jako Karolin, s tím nějak pracovat a fungovat a poznat na sobě ty nástupy té artritidy, která mě potom vždycky bohužel sekne na poměrně dlouhou dobu. A nebo jak říkal můj fyzioterapeut, tak to, že tělo přetěžujeme, tak dvakrát déle potom se nám to tělo hojí a dostává se do pohody. Takže se musím učit ho nepřetěžovat a učím se žít s nemocí. Nemám jich úplně málo, je jich trošku vícero, ale ta artritida je asi z nich taková nejinvazivnější a nejvíc limitující. Známe všechny, které se s ní potýkáme a přiznám se, že od té doby, co jsem ale takhle nemocná, tak se začínám víc vážit věcí kolem sebe a jsou to maličkosti a nechci být sentimentální, ale prostě to tak je, no. Že pro člověk zpozoruje, jak je super každý den stát a jít prostě se proběhnout nebo být schopná si zavázat kaničky u bod a v pohodě jít se synem do školky a nemusím nic řešit. Takže to tak krátce za mě. Takže tvůj vzkaz pro pacientky by byl, najděte si na sebe čas, buďte na sebe hodné a važte si okamžiku. Tak to je super, to je úžasné. Určitě, protože já vlastně opravdu zpětně zhodnocuju, že jsem to své tělo strašně přetěžovala, ale strašně moc. Od toho nějaké, prostě všichni to známe, nějaké akce s přáteli a podobně, málo spánku, brzké stávání a dále práce a všechno ostatní. A vlastně já to vnímám, že ostatní lidi takhle třeba pořád jedou, ale říkám si, že OK, tak jsou asi silnější než já, ale já už si takhle naučila jsem se říkat ne. Myslím si, že to je strašně důležitá vlastnost. Umět říct ne, když to člověk potřebuje. A říct si o pomoc. To je hrozně důležitý, to učím svoji maminku, která má reumatoidní artritidu už strašně, strašně dlouho a pořád to ještě úplně neumí, takže to je moje mise naučit maminku, aby si řekla o pomoc. A jenom pro účastníky, už se nám připojila Janka Dobšovičová, jsem moc ráda,
trošičku jsem byla nervózní. Zapni si mikrofon. Janka Dobřevičová je předsedkyně Slovenské ligy proti revmatismu a to moderátorka společně se mnou. Tak ti předávám slovo, Jani. Ďakujem veľmi pekne. Technické problémy, proste chvíľočku som sa musela nejak odmlčať, ale už som tu. Veľmi sa teším, že sme počuli taký krásny príbeh. Jani, máte to naozaj akože náročné, ale bojujete a obdiv veľký. Takže ďakujeme za váš príbeh. Mňa iste poznáte, ja som z predsedníčka Ligy proti reumatizmu na Slovensku a teda tiež dlhé roky sa v tejto oblasti pohybujem a sama som pacientkou. Dovolte mi, aby som ešte raz, ak ste náhodou privítali, tak ešte raz privítam pani doktorku Škamlovú. Dobrý deň z Banskej Bystrice alebo do Banskej Bystrice vás pozdravujeme. Ma kolegynka privítala. Ďakujem za pozornosť. Výborne. A teraz ešte máme tu druhú pacientku, Silvinku, takže my si týkame, poznáme sa tiež dlhšie obdobie, dlhšie roky, takže Silvinka, povedz nám ty ten svoj príbeh, ako si sa ty stretla s reumatickým ochorením, s reumatoidnou artritídou. Takže príjemný podvečer všetkým prajem. Ďakujem v prvom rade za pozvanie na tento webinár. Veľmi si to vážim. No a tak ako počúvam v tichosti tie vaše príbehy, či už Jankina alebo Karolínin, tak vlastne záver je rovnaký, tak by som povedala. Úvod bol trošku iný alebo otočený. A ja už som dieťatko mala, teda dcéru, a možno to bol práve ten problém, že som sa starala o ňu sama a ako hovorila Janka, veľmi som sa preťažovala, všetko som chcela zvládnuť, bola to teda viac aj moja vina, pretože mám takú ľudskú vlastnosť, že všetko, čo robím, musí byť dokonalé, nič nesmí byť na 99%, jedine 100 a viac som spokojná. A to ma samozrejme veľmi vyčerpávalo, ale keďže som bola veľmi ambiciózna, nechcela som si to priznať a myslela som si, že tak je to správne. A mala som pocit, že musím pomôcť celému svetu, každému jednému, kto ma požiada o pomoc. A to som sa takisto musela naučiť, že povedať nie, nie je hanba, ani ma za to nikto nemusí odsúdiť. Takže začala som s tým, že som mala už 6-ročnú dceru, išla do školy, ja som si ešte zaumienila, že si dokončím vysokú školu. Sama s dieťaťom, s podnikaním, tak jednu noc doslova, keď som sa so spolužiačkami učila, tak ma rozbolelo koleno. No a nič lepšie ma nenapadlo, že musím sa predsa učiť ďalej, tak som zabehla do pohotovostnej lekárne po nejaký krém, veď to natriem a bude dobre. A asi 2-3 dní to bolelo, 2 týždne bolo v poriadku a potom prišiel lakeť alebo rameno, a potom prišli prsty a takto vždycky postupne sa posúvalo, až jednu noc som sa zobudila tak na ukrutné bolesti celého tela, opuchnutá, zapálená, všetko horelo ako v ohni. Zavolala som si teda záchranku, ktorá nevedela, čo so mnou. Asi sa neúplne často s takým prípadom stretávajú. Zobrali ma do nemocnice, snažili sa uklidniť tie bolesti morfiom, nič nepomáhalo. Až teda nejakými, neviem, akými liekmi proti bolesti ma nejakým spôsobom trošku nadopovali, stabilizovali, aby som mohla ísť ráno domov a mohla sa postarať o dieťa. No a takto to trvalo asi pol roka. Nebolo to také jednoduché. Lekár ma posielal z jedného vyšetrenia na druhé. Až potom, už neviem presne, ako je to už 16 rokov dozadu, mi urobili vyšetrenia reumatoidného faktora, ktorý bol teda extrémne vysoký, spolu s tými zápalovými markermi. Takže zistili, že antibiotika podobne mi nepomôžu a poslali ma na reumatológiu, poslali ma do Národného ústavu do Piešťan, kde mi teda túto diagnózu potvrdili a začala som teda s obrovskými dávkami kortikoidov. A ja tomu hovorím, že tie kortikoidy mi pomohli sa nadýchnuť, aby som prekonala alebo zlomila tú chorobu na chvíľu a zažila aj pár minút bez bolesti, pretože tých 24 hodín tých ukrutných bolestí, lebo tie lieky
na bolesť, len trošku utlmia, oni úplne nezastavia tie bolesti, tak nedovolia ani reálne rozmýšľať a nedovolia nejakým spôsobom byť optimistický. Takže vďaka týmto kortikoidom som trošku zlomila tú chorobu. No a začal sa ten boj presne taký istý, ako Janka hovorila, hore-dolu, prišiel atak, zlepšenie, zase som začínala ten boj s obrovskými dávkami a zase s tým, keď som, sa mi to podarilo konečne po roku, povedzme, dostať na únosnú hranicu, tak prišiel ďalší atak a takto som pokračovala, vyskúšala som aj nejaké biologické liečby, tými bohužiaľ nezaberali, takže vlastne do dnešného dňa som na kortikoidoch 16 rokov na úplne minimálnej dávke, z čoho sa veľmi teším. A už som sa dostala do štádia, že viem a cítim, kedy sa niečo začína diať a už si sama dovolím si zvýšiť tú dávku liekov a potom už konzultujem len s lekárom to postupné znižovanie, čiže buď mi vedia pomôcť priamo na pohotovosti, že majú pre mňa infúzne kortikoidy a keď nemajú, tak si musím pomôcť to spôsobom. Silvi, a ty máš vlastne s Karolíne aj takú spoločnú určitú vec, že ty si veľmi pohybovo nadaná a vždy si bola a bola si akože zapálená pre cvičenie a jogu. A vlastne už to bolo pred ochorením, ale ty pokračuješ aj teraz. Takže o tomto nám porozprávaj, ako si toto zvládla a prekonala. Tak cvičila som áno, už aj predtým nejakých pár rokov, možno 3, možno 4. Potom samozrejme sa nedalo, lebo nedá sa oprieť o nohy, o ruky, nedá sa umyť zuby, nedá sa rozkrojiť rohlík, natož cvičiť. Takže som na nejaký čas, možno opäť zase na 3 roky s tým prestala. A potom práve keď mi tá liečba dovolila začať nejak reálne uvažovať, že takto predsa nemôžem žiť a možno aj ten strach, ktorý o to, kto sa postará o moje dieťa, tak ma nejako namotivovali k tomu, že musím niečo spraviť, tak to nemôžem existovať ďalej. Tak som začala chodiť opäť ku kamarátke na jogu. Cvičenia som si hneď od začiatku prispôsobovala sama sebe a svojim možnostiam a aj svojim potrebám, pretože samozrejme sú rôzne štýly tej jogy a väčšinou v tom čase boli teda štýly, kde dievčatá, aj teda chlapci chceli hlavne spotiť tričko. Ja som potrebovala hlavne tie posťahované úpony trošičku rozpohybovať, ponaťahovať, ale veľmi jemným spôsobom. Takže som si vlastne od začiatku tvorila takú vlastnú metodiku, ktorú som teda potom použila ďalej aj pre druhých. No a okrem toho som stále nejako tušila, že tá joga je aj o niečom inom ako o cvičení a práve to, k tomu sa mi podarilo dostať na škole v Prahe, na Karlovej univerzite, kde sa vlastne dá študovať filozofia, etika a terapia jogová a tam mi otvorila také trošku iné brány a dimenzie toho, že joga je o tom, ako pracovať sám so sebou, nielen po telesnej stránke a stránke dýchu, povedzme, práce s dýchom, ale aj po tej mentálnej stránke. To znamená, akým spôsobom spracovávať životné udalosti, ako sa postaviť ku všetkému, čo sa v živote deje, ako sa kvázi nakopnúť, neodsudzovať, nehľadať vinníka všade inde, ale možno sa pozrieť na tie svoje vlastné túžby a na to, ako ich vnímam a čo sa vlastne stane, keď sa mi nesplnia, alebo sa mi splnia neskôr alebo podobne. Takže som objavila aj tú filozoficko-duchovnú alebo mentálnu stránku jogy. Výborne. A my sme veľmi povďační za to, že vlastne ty sa delíš aj s ostatnými a teda aj s nami, reumatikmi a máme vlastne už 5 takých videozostav jogy rôznej obtiažnosti na našej stránke mojareuma.sk, kde si to môže každý pozrieť a cvičiť pravidelne a veľa, veľa už cvičí podľa tejto tvojej zostavy. Takže veľké ďakujeme, ale ty ešte máš aj nejaký odkaz pre mladé ženy, pre ženy z reumatoidnou artritídou. Povedz nám o tej sile niečo. Ja. Je takým môjim životným kredom
jeden výrok, možno ho, alebo väčšinou ho teda ľudia poznajú, len ja som sa nad ním možno trošičku viac zamýšľala. Ja ho radšej prečítam, aby som v tréme nepoplietla. Je to výrok Tomáša Akvinského. Je to vlastne taká malá modlitbička. Bože, daruj mi silu prijať, čo zmeniť nemôžem, odvahu zmeniť, čo zmeniť môžem a múdrosť rozoznať jedno od druhého. A keď som si to ja sama u seba rozobrala, tak vlastne z toho zišiel ten môj postoj k tomu, že áno, choroba tu je, nebudem ju akceptovať s tým, že si bude robiť so mňou, čo chce. Budem ju akceptovať ako niečo, s čím sa mám vysporiadať a k čomu sa mám nejakým spôsobom postaviť. Ale na druhej strane si myslím, že my všetky ženy, nie že by som o mužoch pochybovala, ale teraz hovorím za seba, že máme v sebe nesmiernu silu, tú ženskú silu, tú špecifickú ženskú silu. A napriek tomu, že tá choroba z nás robí veľmi krehké a zraniteľné bytosti, tak aby sme nezabúdali na túto úžasnú silu, aby sme ju nenechali prekryť tou úplnou bolesťou, ktorá prichádza z reumou. Aby sme si na ňu spomenuli aj na tých najťažších chvíľach a verím tomu, že nám všetkým pomôže sa do všetkého dostať. Takže držím všetkým palce. Úžasné. Ďakujeme veľmi pekne a my držíme palce tebe. Ďakujem. A naozaj, akože tieto vaše príbehy sú tak krásne, tak verím, že aj inšpiratívne pre druhých, že už aj dnes to muselo niekomu pomôcť. A ak to pomôže len jednému človeku, tak už to je veľká vec. A ja verím, že to pomáha ďalším. A možno teda už by bol čas aj na to, že otvoriť panelovú diskusiu, do ktorej prizývame pani doktorku Škamlovú. A hneď tak na úvod sa jej spýtame, že či to má zmysel takto sa zdieľať, takto sa podeliť o tie svoje príbehy. A či to má zmysel pre toho jednotlivca, ale aj pre ostatných, pre tých, ktorí sa dokážu a môžu inšpirovať. Takže klobúk dole pred týmto podujatím, kedy vrcholový šport, kedy ste teraz angažovali vrcholového športovca na tom, aby sa teda podelilo skúsenosti so svojou chorobou. Naozaj Karolín bola pozitívne ladená a takýto vstup si my ako lekári aj aktivitu ligy veľmi vážime, pretože naozaj, keď tí pacienti v tom nie sú sami, tak to veľmi vítame. Vieme, že čo sa týka takej výčitky do našich radov, že nemáme vždy toľko času na pacienta, ako by sme si to želali pri tom množstve. Neviem, ako je to v Českej republike, ale nás teda je pomerne málo a sme vyťažení, takže nie je to celkom ideálne vždy s tými časovými možnosťami, čo sa týka povenovania sa jednotlivým pacientom. A práve tu je priestor pre aktivity ligy proti reumatizmu, kedy sa tí pacientky môžu zdieľať svoje osobné príbehy, čo im to dáva naozaj silu. A preto aj pacientov často motivujeme, aby sa k týmto aktivitám hlásili. Aj my v Banskej Bystrici máme teda aktívneho predstaviteľa ligy a naozaj spolu športujú, realizujú edukačné aktivity, realizujú také psychosociálne poradne a je to nám veľmi napomocné z tohto aspektu. Pretože vieme, že život tých žien reumatičiek aj pacientiek s psoriatickou artritídou je veľmi náročný, pretože sa vyžaduje výkon tak v zamestnaní, ako aj doma na 100%. To materstvo, väčšina žien teda túži po materstve, je to náročné, musia to materstvo plánovať dopredu ideálne, keď je teda aktivita toho zápalového reumatického ochorenia potlačená, pretože tá vysoká aktivita reumatoidného zápalového ochorenia nie je žiaduca pre tehotenstvo, často je nebezpečnejšia ako aj samotná tá obávaná imunosupresívna liečba v gravidite. Vieme, že v tej gravidite našťastie dochádza k takej tej imunotolerancii, keďže to telo je tak nastavené, aby nebojovalo proti tým cudzorodým antigénom, že tá aktivita reumatoidnej artritídy spravila v tehotenstve klesa, ale nie je to tak vždy. Viem, ale po porode počuli sme príbehy oboch vás, že teda pravidelne vítame ten
relaps reumatoidné artritídy a keď sme na ňoho pripravení, aj pacientka je informovaná, tak vieme zmierniť ten priebeh aj poradiť, čo sa týka laktácie a nastaviť tú liečbu tak, aby to kojenie mohlo byť čo najdlhšie. Nie vždy to samozrejme ide. Áno. Reuma a materstvo je to téma, ktorej sa teda aj systematicky venujeme. Aj brožúrku s príbehmi sme vydali a chystáme ďalšiu. Čiže po tejto stránke naozaj treba otvárať aj tabuizované témy a pomáhať ďalším, ktorí by chceli nejak sa posunúť a treba založiť si rodinu, lebo nie je to vždy jednoduché. A prečo vlastne tieto zápalové chronické ochorenia postihujú ženy v mladom produktívnom veku? Chcem sa dotknúť tej včasnej diagnostiky a potom liečby, že tu by sme mali trošku viac tvojej osvety pustiť ešte. Áno, žena by ako náhle spozoruje nejaký prejav, mala ísť za svojim lekárom, ktorý v ideálnom prípade zdvihne telefón, zavolá tomu reumatológovi, mám taký a taký prípad, lebo veľakrát sa nám tí pacienti túlajú po ortopédoch, po infektologických ambulanciách. Aj pred 3 týždňami som mala pacientku, ktorá bohužiaľ sa 3 roky a 19-ročné dievča túlala pod diagnózou borelioza a prišla už bohužiaľ aj s nezvratnými zmenami, čo naozaj už neradi vydáme. A bude veľký problém to dať do poriadku takéto niečo. Toto by sme už teda neradi vydali, keďže tá liečba reumatoidnej artritidy v dnešnej dobe je naozaj účinná v porovnaní s obdobím pred 20 rokov, kedy sme vydali tie ťažké, devastujúce priebehy, tak pri dnešnej účine, ktorá naozaj na Slovensku dostupná je, aj v Čechách, tak by sme už takéto priebehy teda vydať nemali. Ideálne je, keď sa ten pacient objaví čím najskôr, lebo tá liečba je aj dokáže zvrátiť tie nepriaznivé, zabrániť tým nepriaznivým štrukturálnym dôsledkom reumatoidnej artritídy a rýchlo, teda keď sa rýchlo potlačí zápal, tak je perspektíva zabráneniu týmto štrukturálnych zmien, čo umožní viesť plnohodnotný život, tak osobný, profesionálny, aj samozrejme voľnočasové aktivity. Určite nie ten vrcholový šport, ale taký rekreačný šport, samozrejme áno, dokáže rozhýbať tie kĺby, posilniť svalstvo, prekrviť tie úpony, zabrániť osteoporóze alebo proste komplexne znížiť aj tú kardiovaskulárnu záťaž, ktorá je pri chronických zápalových reumatických ochoreniach. Vieme, že zvýšená, aj niektoré lieky tomu bohužiaľ napomáhajú, ako už tie spomínané kortikoidy, ktoré nám veľmi pomáhajú, ale pri tej dlhodobej liečbe hlavne vyššími dávkami vieme, že majú svoje tie nepriaznivé metabolické účinky. Takže len prizvukujeme mladým ženám, ktoré sa necítia vo svojej koži, majú nejaký iný problém, taký problém, ktorý ešte nepoznajú, tak aby vyhľadali toho odborníka a konkrétne reumatológa. Radšej nech prídu a vylúčia tú diagnózu, ako keby mali prísť neskôr. Presne tak. Já bych se možná zeptala diváků, který se na nás dívají, jestli mají nějaké otázky, nevím, jestli můžou pokládat, případně jestli vidíte takovou bublinku, která se jmenuje chat, tak tam můžete i svoje dotazy napsat. Já bych se zeptala paní doktorky a možná i našich pacientek, jestli se cítíte být součástí toho léčebného procesu. Protože Karolin vlastně na svých stránkách advantagehertz.com mluví o herním plánu. A to je vlastně strategie, kterou pacient stanoví se svým lékařem. A je to takový základní dokument toho, jako takový souhlas vzájemný, že budou společně postupovat k tomu cíli. Protože to je opravdu důležité, aby ta léčba se vinula k tomu cíli, aby si řekli, co je opravdu to, čeho chtějí dosáhnout. V ideálním případě jako remise, kterou má Jana, tak jenom dotaz na vás, jestli se cítíte být zavzaty do tohoto procesu. Já si můžu teda reagovat první, jestli to nevadí. Já bych chtěla ještě jenom vlastně se vrátit vlastně k té otázce, že člověk má hnedka, když má nějaké pochybnosti k lékaři. Já se přiznám, že já
teda jsem tady za ten šťastný konec, protože já jsem měla opravdu tak skvělou praktickou lékařku, která vlastně mi na tu nemoc přišla hnedka v začátku a hnedka věděla, koho kontaktovat a shodou okolností ještě jim někdo vypadl a mohla jsem se do reumatologického ústavu dostat v podstatě během 2 týdnů. A já vnímám i z nějakých diskuzí třeba ve skupince reumatoidních artritiků, že je spoustu lidí, které takové štěstí vlastně nemají. Že opravdu, jak jste říkali, že 3 roky někde se pohybují vlastně po lékařích a ty neumí přijít na to, co jim je. A proto jsem strašně vděčná za i tu vlastně iniciativu Karolin, která přiblíží vlastně těm obyčejným lidem, že nějaká taková nemoc je, protože já jsem žila úplně ve stejné situaci, že jsem vůbec netušila, že nějaká reumatoidní artritída, když mi začala bolet klouby, tak jsem si to s tím vůbec nespojovala. A vlastně pro mě to bylo strašné překvapení, pro mě to byla opravdu taková rána, že se mi sesypal svět, když mi to vlastně řekla lékařka a v dnešní době Google, když jsem si vygooglila, co to vlastně je, až to bude na celý život, tak jsem z toho byla úplně jako hotová. A přiznám se, že naštěstí i lékařka v Praze v reumatologickém ústavu je velice jako hodná, ochotná a naštěstí teda, jak já říkám, má rozum hrsti, že opravdu se snažíme jít cestou nějakého nejmenšího odporu. To znamená, když opravdu nemoc je velice špatná, tak tam ty kortikoidy jako nasadíme, ale snaží se co nejrychleji je prostě vysazovat po menších dávkách, eventuálně nasazovat nebo navyšovat ty imunosupresiva. Když viděla, že půl roku mi to nezabíjí, snažila se mě dostat někam na studii té biologické léčby a opravdu mě jako naslouchá těm mým potřebám. A za to jsem moc ráda. Mně se teda rozdělá ještě i artróza, kterou mám potvrzenou, takže je hodně těžké odlišit, co zrovna jako mě bolí a co je artróza, co artritída. Proto se tam pohybujeme v nějakých zánětlivých parametrech podle krve, protože je pravda, že třeba já v těhotenství, když se zpětně dívám na výsledky mých laboratorních testů, tak jsem opravdu byla celou dobu ve vysokém zánětu i při kortikoidech. A myslím si, že díky tomu i celý ten průběh toho těhotenství byl tak složitý a komplikovaný. Ale ano, my tu cestu nastavenou máme a to, že jsem teď v remisi, tak to je otázka tak zase asi 1 měsíce. Takže já ne, že se raduju, ale snažím se samozřejmě v tomhletom stavu zůstat co nejdéle a těm kortikoidům co nejvíc bránit a obdivuju kolegyňku ze Slovenska. A vlastně jsou s ním, s jejím názorem, protože někdy jiná cesta prostě není a je třeba se na všechny tyhle ty zprávy dívat pozitivně a neřešit, co bude za 50 let. Já jsem se na tohleto prostě odmítla už dívat. Já len doplním můj názor, že tak, jako povedala paní doktorka, největší asi problém je to, že lekár si nemôže dovoliť byť takou podporou pre toho pacienta, ako by si možno ten lekár žiadal a chcel. Že neviem, ako presne fungujú naše zákony, ale asi nie je umožnené z hľadiska poisťovne, aby zisťoval aj celú tú škálu, nielen tých fyzických, ale možno aj tých mentálnych problémov, ktoré sú s tou chorobou spojené a možno aj celú anamnézu takú neštandardnú okolo toho pacienta. A ja som si teraz prešla tortúru, že som rok hľadala reumatologa. Nikto ma nechcel zobrať, pretože tie stavy sú tak plné, že už takmer s plačom som prišla k jednej pani doktorke, aby ma teda zobrala, že ja už nemám lieky. Že aspoň teda nech mi predpíšu lieky. Že ja nič nechcem, len nech mi teda každé 3 mesiace zoberú krv a predpíšu lieky. Takže myslím si, že je tu systémová chyba, systémový problém, že to nie je ani tak, aj keď samozrejme aj medzi lekármi, tak ako medzi ľuďmi sú rozdiely, ale že základ je systémová chyba, že tá starostlivosť nie je tu taká a neviem si predstaviť, musím to povedať tak, ako to je, že by som každý deň konzultovala s mojim reumatologom moje problémy. To je asi nemysliteľné ani asi každý týždeň, ani raz za mesiac. Takže u nás sú predpísané, neviem, či 3 alebo 6 mesačné pravidelné kontroly. A ako samozrejme, keď je lekár človek s veľkým čo, tak ak mu zavolám aj pomimo toho termínu a mám problém, tak sa mi venuje. Ale v zásade si myslím, že by to sa malo riešiť trošku iným spôsobom, aby tí lekári naozaj si mohli dovoliť, ak chcú, s tým pacientom hovoriť o všetkom a mať na ňo dostatok času.
Takže to je môj názor. Ďakujem, ďakujem. Pani doktorka, vy máte. Ja môžem k tomu povedať, tak my sa teda snažíme príliš bezohľadniť ten, takéto z angličtiny sharing decision, že spoločné rozhodnutie lekár-pacient, to je základom všetkých odporúčaní liečby, keďže ten autoritatívny model rozhodne už nepatrí do dnešnej doby a je menej efektívny, čo sa týka zotrvania pacienta na liečbe. Keď má pacient problém z pravidla, keď je to nejaký závažný problém, príde akútne, keď nie, tak si voláme alebo mailujeme. Z pravidla tí pacienti, ktorí už nejaký ten mesiac so svojou reumatoidnou artritídou alebo iným zápalovým reumatickým ochorením žijú, tak už sa už v tom celkom dobre orientujú. Niekedy si naozaj tie úpravy liečby robia aj také drobné úpravy liečby, nie nejaké veľké zásahy robia aj sami, alebo teda sa na nich dohovárame telefonicky. Ide o nejaký taký ten vlastný manažment toho ochorenia, čo je vlastne cieľom aj nás ako pacientských organizácií, aby sme vyzývali alebo učili, povzbudzovali našich spolupacientov, aby sa zaujímali o seba, o svoje diagnózy, o svoju liečbu a tak ďalej. Je tu jeden taký problém, ktorý teraz ešte môžeme spomenúť, že ak sú teda tie čakacie doby alebo termíny u odborníkov, reumatológov, tie trojmesačné, šesťmesačné pre stabilizovaných pacientov, ešte je to v poriadku. Trošku je problém, keď sú tí novodiagnostikovaní a tí musia dlho čakať. Tam by sme sa stále chceli prihovoriť za to, aby takto novodiagnostikovaný pacient alebo ešte nediagnostikovaný, aby dostal termín čo najskôr a mohol riešiť. A vždy takto sestričky edukujeme, že je rozdiel, či si objednáva s osteoporózou alebo artrózou, že aby trošku to rozlíšili. V zahraničí fungujú early arthritis clinics, proste kedy ich ten lekár vidí hneď na začiatku ťažkosti a vie teda už z pohľadu, či sa teda jedná o začiatok reumatoidnej artritídy, o tej včasnú reumatoidnú artritídu alebo skôr niečo iné, aby tá liečba naozaj išla včas. Výborné. A keď už sa teda môžeme porozprávať aj o nejakej tej kariére, či už športovej, alebo vo všeobecnosti kariére profesnej, čo vtedy, keď ten pacient je taký apatický a myslí si, že tým, že ho teda postihla reumatoidná artritída, tak ako keby všetko končilo. Ako ho povzbudiť, aký odkaz dáme tým pacientom, ktorí dnes si myslia, že už nebudú môcť ani pracovať, ani športovať, ale my zo svojich skúseností všetci vieme, že prídu aj také časy, kedy sa dá znova vrátiť k aktívnejšiemu spôsobu života. Tak chcem zdôrazniť, že teda ešte raz, že proti obdobiu pred tými 20 rokmi máme podstatne účinnejšie možnosti liečby, ktoré sú dostupné aj na Slovensku a výskum prináša stále nové molekuly, preto dúfame, že teda nebudeme už svedkami toho závažného invalidizujúceho priebehu zápalových reumatických chorôb, ako tomu bolo v minulosti, ale veľakrát využívame pomoc aj psychologov, psychiatrov, ale veľakrát sú nápomocné práve vaše pacientské organizácie, kedy ten človek pochopí, že nie je sám, že toto ochorenie má niekoľko percent populácie a že si od jeho nastavenia takého bude hodne závisieť aj aký bude mať priebeh, či sa tomu ochoreniu podá, alebo ho naozaj teda pojme za súčasť svojho života a bude bojovať s touto chorobou. Máme medzi sebou aj mladších, alebo teda aj v detskom veku, keď sa rozhodujú o svojich zamestnania, o smerovaní. Čo by ste odporúčili vlastne tu na aké zamestnania alebo športy by si mali vyberať? Tak čo sa týka zamestnania, jednoznačne také, ktoré ho bude baviť. Niektoré vyberú rodičia, ale ktoré si vyberie sám, pretože je to na celý život. Čo sa týka športu, takisto tak každý, ktorý mu bude robiť radosť, nie taký, do ktorého sa bude musieť nútiť, lebo tam treba aj zresetovať nielen tie svaly, klby, ale aj hlavu pri tom všetkom a to musí ísť spolu. A každopádne preťažovanie nie je vhodné, nie je vhodná práca na smeny, nočná práca, nejaký chlad, vlhko, nejaké extrémne teplotné zmeny,
ale vo všeobecnosti pri tejto účinnej liečbe, ktorú máme nejaké proste nejaké významné obmedzenia, by nemali teda byť. Ale asi by ste o tom možno viac vedeli povedať vy, keďže máte podobne s jednou pacientkou, takže... Áno, tých príbehov je veľmi veľa a samozrejme aj osobná skúsenosť, čiže vždy aj mať zadné vrátka, keby sa náhodou niečo stalo, tak mať možnosť zamestnať sa, kde nebude treba manuálne pracovať alebo nejak sa inak vysilovať. Čiže práca hlavou, alebo ak je to možné, teda veľmi jemnou manuálnou prácou. No a pri športoch, tak tam asi by... vynechať alebo eliminovať nejaké kontaktné športy. Áno, to určite, vo fáze toho relapsu skôr je vhodnejší teda ten fyzický kľud a vo fáze remisie nízkej aktivity je ten šport samozrejme veľmi žiadúci, ale rozhodnenie vrcholových športovcov teda veľa nemáme. No. Tak ako sa aj Karola vzdala z vrcholovej kariéry, čo aktuálne teda nepovažuje za handicap, tak športu ostala verná, ale v takomto rekreačnom poňatí. Rekreačný šport je úplne ideálny na to, aby sme boli aj psychicky v pohode, ale pohyb, alebo teda taký pravidelný nejaký tréning, alebo nazvime to, že chôdzou, je myslím si, že takmer pre každého. Takže my napríklad pestujeme Nordic Walking, ale môže to byť aj bez paličiek a môže teda každý si nejaký ten svoj čas denne tomuto pohybu venovať a má to úžasné zdravotné benefity. Takže nevzdávať sa pohybu, nevzdávať sa kvázi športovania, robiť si radosť a robiť to všetko s takou chuťou, lebo to veľmi pomáha. Už len to, že tá psychika je tak pozitívne naladená. Já se teda přiznám jenom ohledně toho sportu, že já jsem třeba ohledně toho měla velký strach, protože je pravda, že v době, kdy nemá člověk tu remisi, tak to úplně moc nedá. A i když teď tak částečně nějak v remisi jsem, tak jsem se bála, jak to budu moc skloubit. A přiznám se, že jsem si prostě jenom zase přehodnotila priority v tom životě. Řekla jsem si, nekouřím, nepiju. Tak prostě budu to dávat do toho sportu a zaplatila jsem si teda tady na malom městě, kde to není tak drahé, osobního trenéra. A přiznám se, že ta hodina týdně je úplně nejlépe investovaný čas, protože přesně, on ví, že když neudělám prostě kočku na zápěstích, protože mě strašně bolí, tak to děláme na pěstích, nebo to vynecháme úplně. A je to věc, která, když se nespotím při tom cvičení a není to jak na nějakém kruhovém tréninku, tak mi to vlastně vůbec nevadí. Úplně jsem se vykašlala na nějaké předsudky, jak člověk vypadá a co si myslím, že my ženy taky s tím hodně bojujeme. Chceme být krásné, hubené, vysportované a musíme pro to udělat maximum. Tak jsem se na tohleto taky vykašlala a vlastně dělám ten pohyb proto, aby mi dělal dobře a aby všechny ty, je to paradox, takhle přemýšlí a nikdy jsem myslela, že takhle přemýšlet nebudu, ale aby mi prostě ty šlachy a vazy držely správně ty klouby, aby se mi pomalej vlastně deformovaly nebo degenerovaly a abych byla prostě v pořádku. A ještě když budu reagovat na to, jak mladí, kam mají směřovat, když se dozví vlastně tady tu diagnózu, já si troufnu říct, že mluvím za tu mladší generaci, že my to naštěstí v dnešní době máme poměrně jednodušší, než třeba lidé, kteří mají artritidu dlouhá léta a jsou přesně v tom třeba předdůchodovém věku. Protože já třeba dělám v online marketingu a spoustu práci můžu dělat z domova, na home officech a v té online nové době, která nejenom, že přináší různé zlepšení, co se týče biologických léčiv a všech dalších, tak si myslím, že právě přináší i spoustu možností, jak pracovat i při této diagnóze, vlastně z domova najít si adekvátně ohodnocenou práci, kde já třeba se přiznám, že já opravdu během dne třeba po obědě musím na chviličku lehnout a odpočinout a naštěstí za to nikdo nesoudí, protože ví, že prostě to onemocnění takové mám a že zase budu o to víc aktivnější v té práci, když budu plná síly a odpočata. A myslím si, že mladí lidé v tomhle to mají obrovský jako rozhled. Silinka, ty nám povedz nejaké posolstvo.
Čo sa týka práce, keďže základ mojej práce je účtovníctvo vždy bol, takže takisto to mám tak, že dá sa to práca robiť z domu a ja som si povedala, že sa budem tváriť, že som zdravá, chodím do práce, že home office len výnimočne, vo výnimočných situáciách, aby som sa sama seba nejako neprogramovala, takže programujem sa k tomu, že som zdravá, alebo teda, že som schopná a všetko je v poriadku. Ale samozrejme, našťastie mám tiež šéfa, ktorému keď ráno zavolám, že dneska je to zlé, tak môžem zostať bez problémov pracovať z domu a moja práca sa z domu teda vykonávať dá. Druhá moja práca, a to je jogového inštruktora, tak tam som sa takisto musela naučiť, že nie vždy to, čo chcem, aby tí ľudia urobili, musím urobiť aj ja. Takže keď je moje kritické obdobie, tak ich musím do tých pohybov naviesť, vysvetliť im ich dostatočne, aby ich pochopili, aj keď ja ledva sedím. Takže dá sa všetko, len ten prístup k tomu, že ako to zoberieme, ale dá sa všetko, takmer všetko. Silvie, když mluvíte o tom přístupu, to je nesmírně důležitý. Já bych se chtěla zeptat, to máme každý, jako ať nemocnej nebo zdravej, když máme někdy pocit, že jsme úplně dole. Jak se s tím vyrovnáváte? Co uděláte pro sebe, abyste se zase nakopli a řekli si, ne, to nevadí, prostě zítra to bude lepší? Nebo co je jako to kouzlo, který uděláte, aby vám bylo jako líp, jak si zvednout prostě náladu nebo sebevědomí, prostě se nakopnout? Keď príde táto situácia, tak väčšinou ja si robím mám nejaké plány a mám nejaké ciele. A keď príde takýto atak, tak si na chvíľu ma to zastaví a poviem si, že potrebujem to, musím, však nechám to tak, ja by som mala naozaj len ležať a odpočívať a tak ďalej. Ale neviem, niečo sa vo mne asi zlomí a zrazu sa otočí a povie, ale veď to nie si ty. Ty nie si taká, ktorá bude nad sebou plakať. Keď si bola mladá, tak si myslela, že myšlienkou sa začne aj zem naopak točiť, že nič nie je nemožné, takže prečo teraz to zdávaš? A to sa snažím teraz aplikovať už predtým, lebo reumatici naozaj už poznajú, že ten atak prichádza. A akoby sa motivujem, áno, bude teraz možno nejakých pár dní zle, dobre, musím niečo od niečoho upustiť, ale veď potom zase, ako po búrke vyjde slnko a zase budem bojovať, že ma ten atak už tak psychicky neodrovná ako kedysi. Že som mala pocit, že je to nekonečné, že to nikdy nevyhrám. Ale vlastne ide o to, aby som hľadala len nejakú cestu, ako s tým existovať, koexistovať. A okrem toho si myslím, že stále sa neviem zbaviť tej myšlienky, že tak ako tá reuma prišla, tak predsa môže aj odísť. Takže ja čakám na ten zázračný deň, že ona raz naozaj odíde. A raz sa ráno zobudím a nič nebude bolieť. Tak pani doktorky sa na doplnení ptát nebudeme. Pani doktorka by nám to skazila určite. Ale Janu poprosím, aby nám řekla svůj tip, jak se nakopnout. No, já přemýšlím, jestli být jako až takhle skvěle pozitivní, jako Silvia. Já se přiznám, že jsem jenom člověk a myslím si, že spousta z nás jsou jenom lidé, takže mě, když přijde ataka a jelikož já mám revma nějakých 4-5 let, tak pořád se s tím jako neumím úplně 100% srovnat, protože já vždycky žiju, když přijde remise, s tím pocitem, že ta remise tady bude pořád, až ten atak nepřijde. A když přijde, tak chviličku potřebuju si pofoukat ty rány, takže jsem někdy hodně protivná. Schytává to samozřejmě manžel, který vím, že si to nezaslouží, někdy i syn. A někdy mám i pocit, a myslím si, že to má spousta z nás, takového toho sebeutápění se v tom, že té bolesti, nebo jak to říct, jakože auto to bolí, sakra, zase nic neudělám a tak dále. Ale vlastně pomůže mi to, že přesně řeknu si, že to musí jako odeznít. A pro mě je naštěstí ten stav takový, že opravdu nemám tak moc léků momentálně a moje tělo velice dobře reaguje na ty léky, takže já vím třeba, že když bude úplně nejhůř, tak si k tomu vezmu
nějaký aulin něco a ono to zabere, že potom třeba zavolám lékařce, tam mi řekne, hele, te se tak pojďme třeba na 2-3 měsíce, dáme tam tady nějaký kortikoidy. A já si vlastně vždycky tím řeknu, já vím, že nejdu přes tu úplně psychickou teďkom stránku a spíš těch medicamentů, které jsem třeba ze začátku, já jsem byla strašný skeptik. A já jsem říkala, nesmím brát léky, ty léky jim prostě mě zabijí a tak dále a tak dále. A taky jsem byla popírač vlastně té nemoci tak trošku, že jsem říkala, že to zvládnu sama a tak dále. A na mě bohužel to prostě nefungovalo. A já doteďka vím, že když bude úplně nejhůř, tak to nějak prostě zvládnu zase pomocí těch léků, které já mám takovou tu jako vidinu, že Maria přesně před 20 lety byla ta situace nějaká, teď je úplně jinde a za 10-20 let bude třeba úplně jinde. Až tady budem sedět a já budu mít šediny, tak jsou říkat, je dneska je krásně a nic mě nebolí a už nikdy nebude. A mě ještě pomáhá jako strašně moc nakopnout to, že mám kolem sebe a myslím, že má každý z nás lidi, kteří jsou na tom třeba ještě. A v tu chvíli já si vždycky řeknu, Ježíš Maria, teď mám jenom pitomé revma, no tak mě bolí klouby, OK. A to prostě nějak jako přejde a dostanu se z toho a mám to celý život, tak se s tím musím srovnat, ale jsou tady jiní potřebnější, kteří jsou na tom hůř a ti zaslouží přece víc, jak to říct, pozornosti, než vlastně já s nějakýma jako revmatem nebo artrózou nebo tak. A já se přiznám, že já jsem takový jako životní optimista, že já si vždycky řeknu, no a tak co, tak nejhorší fázi, tak co, tak mi vymění klouby, no. A budu zase dál fungovat a třeba to bude dobrý. Takže mi to úplně jinak. Ja len na doplnenie, Janka, to nie, že ja by som si tie lieky nezvýšila a takisto musím. Ja hovorím, že nebudem sa topiť pod hladinou, že sa potrebujem nadýchnuť a v tom mi v tej prvej fáze pomôžu tiež len lieky. Väčšinou teda lieky od bolesti, nejaké nesteroidné antireumatika alebo steroidné. Takže to je rovnaké, len možno sa snažím tú psychiku nastaviť tak, aby ten proces tej rekonvalescencie z toho nebol až taký dlhý, aby som to nejako ustala. A možno by to bolo tak isto, možno si to len nahováram. Ale máš to veľmi dobre vymyslené. Mám to premakané. Ja som chtěla říct, že každému prostě funguje něco jiného a proto já se snažím v různých diskuzích třeba i s kolegy, pacienty prostě někoho neodsuzovat. Jestli někomu zabírají léky, ježišmarja, no tak mu zabírají léky, pokud jim to pomůže k té psychické pohodě, tak jako proč ne, protože mně přijde, že ta bolest vyvolává stres a stres zase ovlivňuje tu naši bolest a tu naši chorobu a podle mě být neustále v bolesti a ve stresu je daleko horší, než to tlumit těmi léky po nějakou třeba dobu. Takže já vlastně neodsuzuju ani cestu někoho, kdo se dá prostě dietou a nějakou stravou a opravdu mu to pomůže, tak zaplať pán Bůh za to. Ale víme všichni, že když je prostě hodně zle, tak prostě ta změna stravy a další věci, bylinky, prostě tomu největší a ta se úplně nepomůžou. A holdě někdy třeba to trošku zaléčit a potom se tou alternativní cestou prostě dát a podpořit to, ať už jogou, ať už cvičením, ať už prostě zdravou stravou a tak dále a tak dále. Je to tak, já myslím, že to máme hrozně hezky, jsme to tak jako uzavřeli, ukončili. Vlastně je to jako pozitivní konec. Každý si musí najít svoji vlastní cestu. Poslouchejte pany doktory a paní doktorky, protože na to mají školy a vědí, co dělají. Kdyby se vám něco nelíbilo, co vám pan doktor nebo paní doktorka říká, tak se ho klidně na to zeptejte ještě jednou. A já bych chtěla za sebe všem diskutujícím i těm, kteří jsou připojení a kteří určitě zjistili, že ten chat, který jsem chtěla, abyste využili, nefunguje, tak těm všem a vám bych chtěla moc poděkovat a tu příležitost, že jsme tady mohli být. Já jsem teda viděla Karolin Vozňackou prostě takhle naživo jako poprvý. Taky jsem se jako poprvý v životě dozvěděla, že jako je těhotná. Asi to bude teda dcera, si myslím. A to je prostě pro mě jako příležitost neuvěřitelná. Takže sledujte její příběh na hashtagu Advantage Hers anebo na webových stránkách. A já moc děkuju. Já děkujem tebe, Edith, za záskok, za krásné moderování.
A teším sa, že sme sa takto stretli na jednom webinári. Ďakujeme pani doktorke, že si našla na nás čas a prišla vlastne nás tu tak poinformovať a zase aj povzbudiť tým, že je metóda alebo sú možnosti, kedy sa dá aj reumatoidná artritída dostať do stavu remisie a do toho stavu, kedy sa dá s ňou žiť. Ďakujem našim spolupacientkám Silvike a Janke za ich krásne zdieľanie ich pro takých tých príbehov, ktoré sú určite už teraz inšpiráciou a ja verím, že si nájdu ďalších poslucháčov a možno teda na budúce sa zase postretáme a povieme si, ako nám to všetko pokračuje. No a už asi sa aj čas naplnil, takže pomaličky sa budeme lúčiť, končiť. A ďakujem aj Karolíne Vozňacky, že sa tu tak krásne s nami pozdielala a držíme jej palce, aby jej vyšlo všetko ohľadne materstva aj ohľadne budúcej jej cesty, kariéry, čo všetko si vyberie. Nech to má každý tak, ako sám si najlepšie želá. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem a teším sa na ďalšie stretnutie. Mejte sa krásne, na shledanou. Ahojte. Dovidenia. Ďakujeme. Ďakujeme, na shledanou.